Ahoj, já jsem David z kanálu EU Runner a zdravím vás ze Znojma, kde za chvilinku přijedou autobusy, naloží nás do autobusu a odvezou do Uherčic, kde začíná stovka pod jím, což je nádherný běh, který vede vlastně podél Dyje, až zase zpátky sem do Znojma, tady to končí, 110 km. Tak 26 nebo 27 kilometrů přestala mi svítit čelovka. Naštěstí jsem si vzal sebou takovou náhradní bludičku. Tak teď běžím s bludičkou a doufám, že mi to ještě ty 3 hodiny vydrží. Ale jinak se mi běží dobře. Možná běžím trošku pomalejš, než jsem běžel loni tuhle trasu. Ale cítím se v pohodě. Na to, že už mám skoro 30 kilometrů, tak je to fakt dobrý. Šedesátý sedmý kilometr a už to přestává být taková pohoda. Do cíle zbývá pořád ještě maraton. No a běží se mi už hůř. Hlavně jsem si já trouba vzal teplý ponožky nebo takový jako blbý ponožky. Takže se mi v tom hodně spotily nohy. Teď se mi nalohčily nebo jako skrabatěly a začínají se tam dělat puchyře. Takže přemýšlím, že udělám experiment, že si sundám ponožky a poběžím na boso úplně a buď si ty nohy úplně dorasuju a nedoběhnu do cíle, anebo se mi naopak vysuší a bude to fungovat líp. Tak už jsem uběhl 3 km bez ponožek a vypadá to, že je to lepší. Ty puchyře se samozřejmě nelepší, ale vypadá to, že ta noha vysychá a že už se tam nový puchyř nevytváří a nezhoršuje se to. Tak to zkusím vydržet, uvidíme, co to udělá. Občerstvení na hradě Kaja bylo skvělý. Měli utopence, nakládaný hermelín, všechno možný. A cpal jsem to do sebe hlava nehlava a teď mám velký strach, že se někde pozvracím. Tak snad to vydržím, udržím. 89. kilometr. Musel jsem si zase nadat zpátky ponožky, protože se mi začaly dělat puchýře zase na jiných místech. A celkově mám ty nohy úplně zrasovaný. Tak tohle jsou Hnanice, je tady poslední občerstvovačka a pak už nějakých 17 km do cíle. Kilometrů. Nebudu vám nic namlouvat, jsem úplně rozsekaný. Tak ještě 5,5 kilometrů, ale čekají mě 3 kopce, které mají 200 výškových metrů převýšení, takže se tam ještě pořádně zdržím. Tak tohle je ten první kopec a tamhle ten druhý kopec. A ten třetí není vidět. Teda, kdybyste mě viděli, jak tady klopí tam přes každý kámen, tak byste se mi řekl tady. Tak a už jsem v cíli. On cílový čas 16.30,
na 103 km a nějakých kolik 3200 metrů převýšení není špatný. Jenom nebejt těch nohou, no. Tak příště.